Jdeme na to. Nemám na co to dát vyvýšenýho. Poslední stavební blok. Tak. Proč končím v MM realitách? Tomu vám musím říct trochu pozadí. Do MM realit mě dostala otcová dlouholetá známá paní Gabriela Skojová, se kterou jsem točil i jedno video. Určitě se na něj podívejte, je na mém kanále. Ale to jsem trochu odbočil. Právě paní Gabriela Skojová mě seznámila s Honzou Barešem a tím mi dost usnadnila hledání toho nejlepšího makléře v mém okolí. Honza mě dokázal, jak je jeho zvykem, dobře namotivovat a podpořit mě v tom, co jsem chtěl dělat. Točit videa na YouTube, který ještě nikdo netočí. 3 dny potom jsme se sešli a natočili vlastně první vlog, který je na mém kanále. Určitě to není nic moc kvalita a byl jsem v té době dost amatér. Nechci říct, že teď bych třeba byl nějaký profi tvůrce, jo? Určitě ten content, který vytvářím, má stále svý mouky, ale snažím se v každém videu zlepšovat a zlepšovat. Honza mě seznámil se svým týmem, s člověkem, který mě nějakým způsobem zaučoval a ten tým byl super. Prostě byli ochotní, vždycky, když jsem jim zavolal, tak mi odpověděli, poradili. Bylo tam i spoustu mladších lidí, se kterými jsem si rozuměl. Uplynul rok, přišel březen a nastala velká vlna změn. Odešel brácha Bareše, který založil vlastní realitku Energy International Realty. Taky odešel Honzův táta, který byl v jeho týmu už taky několikátým rokem. Honzovi se zpočátku nechtělo odejít, ale nakonec to udělal. Někdy okolo března ukončil spolupráci a na mě bylo obrovský rozhodnutí, jestli mám jít s ním anebo zůstat v MM realitách, kde už nějakou dobu něco buduju. V té době jsem to vnímal jako docela skok do neznáma a upřímně jsem se toho trochu bál. Takže jsem zůstal v MM realitách, kde jsem byl další 3 měsíce. Možná se divíte, proč jsem nešel s Honzou hned od začátku, ale fakt jsem se nějakým způsobem asimiloval v MM realitách a bylo mi líto tohleto zahodit, jo. Takže určitě to pro mě bylo dost těžké rozhodování i v té druhé fázi. Z toho důvodu nebyly poslední měsíce žádný vlogy ani videa s Honzou. Teď to bude znít jak z nějaký reklamy, přátelský kolektiv, až rodinná atmosféra. Budete se cítit skvěle. Ale opravdu ten tým, který jsem vlastně měl a teď naštěstí znovu mám u Honzy, tak mi seděl. A ve chvíli, kdy jsem o něj přišel, tak mě to docela mrzelo. Opravdu, když potkáváte v kanceláři lidi, kteří mají podobné zájmy a jste schopni se bavit o svých zkušenostech z realitní branže, tak je to o něco příjemnější. Takže jsem nepotkával tyhle ty lidi v kanceláři a obecně jsem se s nima taky příliš nevídal a to mě mrzelo. To byla taky věc, která mě rozhoupala k tomu, abych opravdu učinil tu změnu a přešel k Energy International Realty. Zkrátka budu budovat svůj biznis ne pod brokerem MM Realit, ale pod Energy International Realty. Z čeho jsem opravdu nadšený, je to, co budeme s Honzou vytvářet v příštích týdnech, měsících. Je to něco, co na českém YouTube ještě není a určitě jen tak nebude. Takže stay tuned, dejte odběr a nechte se překvapit, co pro vás vymyslíme. A teď něco, co chci říct o MM. Reálně není nic, co bych jim chtěl nějakým způsobem vytknout. Naopak, jsem svým způsobem vděčný, že jsem mohl být v téhle společnosti, protože jsem tam potkal jak Honzu Bareše, tak i ostatní makléře. Určitě mi dali dobrý zázemí, podporu a know-how. To znamená, jestli přemýšlíte o tom, že byste se chtěli stát realitním makléřem a ve vašem okolí je pobočka MM, určitě doporučuji, abyste tam zašli a poslechli si, co vám mají dát. Myslíte to s kariérou realitního makléře vážně? A myslíte to s realitním makléřem vážně? Ty vole, říkáme. Get some help. Pokud ale bydlíte nedaleko Říčanů Prahy a myslíte to s kariérou realitního makléře vážně, ozvěte se mi a já se vás pokusím propojit s Honzou Barešem, aby vám dal know-how, se kterým se můžete stát jedinečným realitním makléřem. To je jedinečný, je opravdu důležitý. Tak to je vše, co jsem měl na srdci. Jestli budete mít nějaké otázky, napište mi je určitě do komentářů a rád vám na ně odpovím. Těšte se, co s Honzou již brzy rozjedeme na sociálních sítích. Bude to bomba. Mějte se. A taky máme novou kameru.
Už začínáme být profi vlogeři. Hezkou neděli. Je to něco jako když policajti odevzdávají svoji zbraň. Já musím odevzdat tuhle tu vysačku. Až někdo v českobrodský kanceláři najdete moje vizitky, tak nezapomeňte, že jsem změnil e-mail. Pouštím tuhle kancelář a jdu vstříc novým zkušenostem, příležitostem a tak podobně. A taky si teď rád golf.